No, tak teďka tady máme na kameru, je to v zákulisí tady této akce, takže starosto, ty asi víš, proč to takto skončilo, S Josefa Vaňou se Praha Smíchov se vyklubal, Vlastimil Vaněk, Velká nad Veličkou, takže... Já se ptám teďka teda toho vítěza našeho, který má nejlepší zelené Vlastíku. Prosím tě, co to teďka znamenalo, teda, že jsi tak zamaskoval tvoje jméno? Tak skrytu, nechtěl jsem být... Jako stydíš se za zelí, řekni to otevřeně, nebo nechceš viditelňovat tvoje jméno, nebo je jak? To, je to Praha Smíchov, prostě, aby jsme se zasmáli. Tondo, ahojte. Ahoj, ty nám tady narušuješ slavnostní vylešování. Protože šéf spokojený. Z práci. Ahoj zatím, ahojte. Příští rok to musí vyhrát. Kežby. O tomu. Kežby. Tondo. Tondo, čau, ne, ahoj. Čau. Bez vás to bylo. Děkuji, ahoj. Děkuji, ahojte. Ahoj. Ahojte. Čau. Mějte se, hodně. Takže toto jsou dvě ceny. Toto je to jedna cena, ještě sobě věnujeme jako my pořadatelé. Že to první zmizlo to zelí, no. No, to bylo jasné, no. A toto věnuje Unia Zelárská Čech a Moravy. A je toto nová. Vlastíku, vyhrál jsi někdy se zelím? Jako nikdy. No, vyhrál jsi někdy, slivovi, co máš dobrou. Já jsem čil, že máš výbornou, protože no, jako... Vůbec já nemám. No ale v minulosti mýval no, dobrou, to se umístilo na předku. 30 rokem. To už tady roku tak utěká. Letí, to je bude. No a co si myslíš ty o tom koště toho zeli, tady jakožto, když to děláme tady v kulturáku, takže spokojenost panuje. Byli, takže dobré. Takže ty jsi byl spokojený, tak, což je důležité, jakožto tady, který má hospůdku pěknou, restauraci tady, kavárnu na kulturáku, takže všechno. Dobré. Tak děkuju, starosto, tobě děkuju, také ještě raz, znova. Já už jsem měl stroj, jak to expedovat do Prahy, já už jsem přemýšlel, ježišmarja, do té Prahy, já jsem to vzal skonečně. Ten tam nemáš adresu. A ten Bystročic taky, co? To Olomouce, daleko taky. Tak on si proto dojede, on jako rozvážá zelí po Moravě, tak to je profesionál, takže on si proto dojede. No. Tak to je nevidět. Jo. No. Ale tak co, ty jsi také věděla, že bude jednička? Jednička jsem si myslela, že bude, protože tam to hodně dá být a válili. Díky.